Měření zemního odporu. Tady je svorkovnice med. A zemníč je tady typu A. Takže je na tahle jenom pásovina, je natažená tady podél domu, tam dozadu. Tak, zkusíme to změřit první metodou pomocí smyčky. Jo, a tady jde vidět, že je ten odpor strašně malej. To znamená, že ta zemnící soustava je ještě někde spojená s instalací. S instalací v domě. Další metoda je pomocí impedance poruchové smyčky. Takže tady už se to, ten odvodní vodič se odpojí a měří se vlastně jenom na tom uzemnění. Tady to dám někde na fázi a měřím. Takže výsledek je podobný, jo? Zase je to strašně málo. Takže tím se potvrdilo, že to je někde spojený. No a po krátkém pátrání jsem zjistil, že je to napojený tady. Tady je svorka na té kulatině a je tady odvod, protože tady za stěnou je technická místnost. Takže tam je udělané pospojení. Tak to zkusím odpojit a znovu to změřit. Takže drát jsem odpojil a zopakujeme to měření. Prvně impedance, protože to máme furt odpojený. Takže to tady zkusím. No, teď už měření proběhlo tak, jak má. Ale je vidět, že tam je 24,3 ohmů a limit je 10 ohmů. Takže toho železa tady do té země dali málo. No, teď to vyzkoušíme ještě tím klešťákem. ...26, 25. Takže to je stejný jak tam, takže ten zemní odpor je špatný. Tak je to jinak. Tady vede jenom kulatina, osmička, štěrkem, tím makadamem. Do hlíny je zavedená až tady. A už při prvním měření to bylo špatně. A teď jsem přijel na opravu, tak tady zatloukli dvě tyče a propojili kulatinu s těma dvěma tyčema. Takže výsledek je furt špatný.